Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Assassina, já jsem Ravonko 800 a dneska budeme hrát, jako vždycky, že se tady nacházíme v takovém Assassine, my tě vidíme. Počkej, já si musím ten mikrofon nějak dát dobře, aby jsem se šel slyšet pořádně, když já se hrám takhle. Jo, to by mohlo jít. Ty. Nemůžu. Ty. On se mi jenom vyhnul. Ne. Pardon. Pardon. Dobrý den. Takové divné schody by to chtělo opravit. Sra. A ven do sra. Hej, pusťte toho asasina. Jo, tady. Tady někde jsem získal nové brnění, už nevím kde. Někde tady myslím, že? Já nevím. Je, jak se odsud mám teďka dostat? Čekaj, tady, jo, tady. Prší nebo? Co mi to zdá? Nevím. Je? Čau. Co, černošku? Ten ksicht, ne prostě. To je asasín. No počkej, kudy se jde k loudi? Nepoznám, kudy se jde k loudi. To je ona? Mám to ulovit. Zvěř. Tu až ty mi to připadne krokodil, no to bych mi. Jo, a tak to se nám zdařilo. Já stáhnem z kůže. A teď je tu jenom kostra. Není tu ještě nějaká? No tak jako ale počkat. Ta loď je... Ano, to je ona. To se jenom otočím a už ji vidím. Jo, to už jsme udělali. To. No a my to vezmeme zkrátka. Jo, výborně, vrátil se vám kapitán. Než vy. Ještě mi zbudíš malé asasínky. Malé asasínky, to je trošku pílné. No, tak jdem si zaběhat. Vy to teda jde. Vy to... Tyvo, nechtěl bych je přepadnout, jo. Tady jsou... To už jsem porazil jednou, ty tři lodě. Tři lodě najednou jsem porazil úplně ty samé, jak jsem viděl. Krásně zpívají ti piráti, krásně, fakt. Já teďka nebudu mluvit, ať si to poslechnete. Until he's sober, put him in the brink until he's sober, bird eye in the...
Skoro, ale začne nová podle mě. Lidi, přišla ta chvíle. Já se bojím, hele, pod tím mořem. Se teď nerad koukám pod mořem. Teda jenom v Assassinově, jo. Králu, jo. Králu, jo. Já se hrozně bojím. Já asi půjdu zpátky, protože... Ale je to jenom hra, takže co se nepodívat. Tyvo. Tak to mě děsí, žraloci nejvíc. Žralok. To je hustý. Šauka. Jo. Na něm je voják nebo co, že mě takhle viděl. Tak, doplněli jsme životy. Teď se jdem podívat, co všechno je pod tím mořem. No a co, tak mě uvidí ten žralok, no, nic se nestane. Doufám. Ajajaj. Nic se nestalo, OK. Nic se nestane, tak jsem trošku nehněje posporo. Ne. Pryč. Sakra. No, takže teď mě asi ti žraloci zabijou, co? Počkej, tak se možná i necháme... No. Ty šmejde. Dej mu! Dej mu, asesina! To prdá. Ty vole! Tak ten mě sejmul krásně. Možná, že jste teď nic neslyšeli pod tím mořem, ale... tak jako... To se nedá. Musíme nahoru. Ty vogo, jak mě jsme začali hryzat všechny. Ta loď nám ujela. Tak zpívejte, piráti, ne? A trošku ze svým zvuky, ať to slyším i já. Hele, ostrov. Zpívejte. Vystřelili jsme obří rány. A tady s tímhle oblakem to není asasin. Brian, to jsem dobrý kapitán, co? To jsou lepky tady, To určitě od vojáků jsou to lepky, si myslím, že je zabili. Pak počkali chvilku a... Jo, tu mám já, to je nejlepší. Pro mě. Nebo tahle je nejlepší, tahle. Ale ještě ji nemám odemknutou, nebo co? No počkej, já jsem si chtěl udělat to oblek. Počkej, tady. Tohle je klasický Edward Kenway. Víte, s tou kapucí. No, pane bože, když máš fousy. A modré oči, ty co? Je... Malý dny. Tak jde. Teď je to jiný kapitál. Je tam vůbec někdo? Tyjo, on se tam objevil. Takovej jen... Tyjo.
stalkovej Enderman, ty. Prostě ne, nevidím ho a pak se tam objevím. Stalkovej Enderman, počka. Přesunem se někde... počkej, kde to je? To je ona, myslím, že... Nebo není? Nevím. Počkejte. Tak. Jo, to myslím, že je ona. Střelec. Tohle nevím, jestli je úplně přesně ono, ale myslím, že jo. Já nevím. Čau. Takže, teď jsem váš kapitán, jo. Teď jsem váš střelec, jo. Jste gení střelec. No pojď nahoru. Jdu půjčem. Pojď. Bum. Jde někdo další? Bum. Toho to odprasknem. Průčně. Čau. Vyřešeno. Ne, není to vyřešeno, ještě jsou tam dva. Tam jsou ještě dvě potvory. No dobře. Jak jsou, já jim dám. Ne, to neumíš. Ty bys mě chtěl bouchnout, abych spadl, co dolů, že? Jsi kokos jsi. Ty, a ty jsi, jak to, že jsi nespadl dolů? To se může napravit. Ježišmarja, co gejové, na to se nemůžu koukat, pryč. A tu je další. Jasně. Čau. Už jsem na tebe čekal. Pak dále jsi mám. Ježíš, kam to lezu? Hele, vlajka. To jsou Angličané. Ty vůbec. Oh my god. Takže tady bych to půl teoreticky. Je naše loď, to je tak milé. Hop. Ne, to nebyl dobrý napad. Jasné, já už jdu se nevstekli. To ještě nikomu nedošlo. Vrah Assassin's Creed přichází. Vyražte dveře. Bych se tam chtěl nějak dostat, ale popravdě nevím jak. Tak, obereme je. No, dobrý. Máme i šipky, to dobrý. Ty vole, střelec. A voják, ale voják už nemůže to jenom střelec. Až si tě vezmu. Neplakej, vojáčku, neplakej. Je. Půjdeš za svou ženou, jenom až tě zabiju. Počkej, budem na sebe mířit. A kdo první vystřelí, schválně. To jsem udělal jen tak. Málem už on... Ježiš, tam jsou dva střelci. Dva jsem zabil, hele, voják. Co? Ty jsi... Pak viděl. Kde pak jsi? Tu my máme tolik životů, jo? To můžeme zahodit. To můžeme zahodit.
kdybych vylez tu na to. Jasně, jasně, já to chápu. Tak, a kde je ta naše loď? No, třeba ji uvidíme, až se dostaneme víc nahoru. Tak. Ty si jako myslíš, že mě to nebolelo? Nebo bolelo až moc právě, že? Ok, tam nebolelo mě to. Vůbec ne. Když tady ten debil střele, že by mohl umřít. Co máš za problém? Co to? Co si o sobě myslíš ty? Už to nehně si trápne. Co to dělá? Co to bylo? On úplně se chytil za obličí a začal se úplně mega hýbat. Je mi líto. Chlapče, ahoj. Ježišmarja! OK. No dobře. Když někoho nemazí do dolů. Se těšíme, že někoho zhodím. Čau. Tyjo, kdyby on mě zhodil, tyjo, to by bylo fakt by. Ty zvoníš, proč zvoníš? Když nikdo neumřel. Vy vlastně umřeli tu vojáci. Čubo. To jsem debil. Čau zajíčku. Yeah. Čau zajíčku. A čau kukotu. Pardon. Já nechtěl, ale ty jsi to chtěl. A ty si rozhoduješ, co chceš, jak to ne? Pojď. Víš co, budeš muset jít asi ještě jednou zkusku, víš? Víš proč? Mě tak napadlo, že ty by se měl víc hýbat, takže půjdeš znova po schodech, čau. Ježíš, na šutry, au. To muselo volet. Počkej, naše loď? Naše loď? Ano, naše loď, to je nejkrásnější loď, co tu kdy může být, co tu je, ptáci? Proč se ty lodě nehýbou? Ostrov, A nevidím žádné piráty, oni mi utekli normálně. Tak jako, ale já jim naplácám na zadek. Jí dostanou. Je potrestám. Ale ne smrti. To nejde. Je, zbraně jsem se napšený. Jo, dívejte se. Chcou si zničit pevnost. Proto tu mají to dělat. Ježíš, střela. Takže jdeme na to, chlapče. Do skoro. Samozřejmě, že asi to je takový. To je takovej chuják ten střelec. Počkej, vezmem si ho do ruky. On je totiž hrozně lehký. Tak jdem s ním pryč. Počkej, není tu někde moře? Jako víte co? Tak hodíme tady. Kámo, nechtěl bych to takhle spadnout. A on to chtěl, jako už jsem mu říkal, že on si rozhoduje sám, co chce a co ne. Čužmarja! Čivo. No tak nic, asi budu muset bez té zbraně, no. Je to. Tady na to teďka a na to tak a bylo. Je líto, neumíš nic. Čili pěstma. Ne, mě. Tady ode mě. Já jsem chtěl pěstma. Ne! Ty pute, to je slunce. Dobře, ten už asi v pořádku nikdy nebude. Jú. Skočíme do něčeho. Ježišmarja. To tam byl orel nebo co? No asi ne to.
Možná, že jo, ale. Když jsem psal štěkat, nevím, jestli je to vrávo, nebo jestli je to asasinový kurýr. Ty vole, já nemůžu skočit. No to si děláš ze mě. Hromadu sena. Ne! Já sakra, jsem chtěl toho kurýra zabít, no. Teď akorát dovažím na zemi. Jsem si chtěl odpočinout, teď jsem skákal po věži, tak. To jsem tady? Kde to jsem? Tak. Je. Nic si neviděl. A tam jsou zase ti dva. To kolo. Je. Cítni kokos. Ty kokos, nehně. Nehně na pokoji kokos. Ty vole. Wow. To je hodně brutální. Hej, špiním vám vlajku. Čau. Ty voko, jak mu vlepil? Tak to bylo teďka dobrý, prostě nám vyla zapku. Pěstí mu dané, on spadne a pak ho ještě koupne. Já taky přebíjím, ne, mě. Neplat. Cože, tak teď budu přebíjet, ale rychleji. Sakra, on to má rychleji. No a ještě to nemůžem vědět, my děláme stejné věci. A je klid. Tady nikdo nebude řevat. Ok, jak seš? Já si to vyřeším sám, jo? Ty ne, co tam čo? Ježiš, ten vypadá pěkně, co ho hodit do vody. Kvůli tobě jsem ho pustil, ty střel, če blbý. Už není střelec. Už není. Zhodíme ho dolů, počkej, co tam je. Oh. Shit, ani žádná scéna, nic. Jo. Dívejte se, to je miminko. Ten voják. Chce se nosit. Víš, synku červený, vojáčku můj. Já už tě nepotřebuju. Ty jsi mě vždycky mlátil. Čau. No. Musíme se ujistit, že to nepřežil. Ujištěno. Tohle rozhodně nepřežil. Polívka, já chci. Taky chci, dejte mi jednu. Jen dostanu. A ono ne... No tady jedno. Jdem sem, jak jsme to udělali předtím. A dostaneme se tam znova. Ani nemusíme zabíjet ty stráže s tou sekerou, ale myslím, že pak na to určitě dojde. Takže nám to určitě neprojde. Čekat. Já nejde. Kdo mě to viděl? Cože, jak mě mohl vidět, ty? Pozdravuj v hrobě. Tady jsme skočili, tady byl ten kurýr. Jsme spadli jak hruška. A vápil. Hruška. Hruška a puška se jim. Ježiš, těch tu je jak nasrán. On je tady, aha. Nečím jsem si, promiň. Ježiš, skoro do moře, ty. Ruku už má ve vzduchu, no možná, že na to dojde, že spadne do moře. Ale, no já myslím, že ne. No doufám, že jo, ale. Protože on je blbý. Teda kudy se tu skáče, já to musím nějak promyslet. Takže na zeď je mi to jasný. Jasně, teď na to.
Ovšem, ale my teď nemáme na co skočit. Jo, tak, ona to pokračuje. Aha. Takový dobrý nápad nikdo nemá. Řešili jsme to. Může? Jako vážně? A ten střelec tam nespadl, on spadl na břeh. Nebo ne? Ujistíme se. OK. Já se utopím, protože já nechci zesplávat někam ke břehu, tak počkáme chvilku. Zatím vám můžu něco říkat. Jak byl by hrát za hodně odběru i lajku, tak... No, takže kdybyste mi dávali odběry a... On se zase jako nadechlo. Tyvo. Já se směl zabít. Tak přihnám to a uvidíme se až za chvíli. Že jsme tu. A to je tady. Wow. To bude hodně zajímavé. To je brutál. Room. Sám room. Ty jo, to je pěkná pevnost jako dveře, ale škoda, že nejde otevřít ty dveře. Bych se dostal za tím střelcem a zabil by. No na tom slonku si moc nápadný, nechoď tam a chytím. A teď vás chytím. Sakra. Varování zakázaná oblast. Já ti dám. Já vám dám zakázaná oblast. To se může všude. Aha, takže půjdem asi jiným směrem, no? Skoří, jo. Nedívno. Počkat. Jsem tady. Natáčíme jak dlouho? 27 minut, abych to dal do 40, do 50. Nebo do 40, já co totiž. Nebo já nevím, kolikrát to. Do 40 dneska. Hodinové asi ne, protože... Nemám dost tolik času, takže... Nemám tolik času, no tak... Ježiš, co tam se mám mluvit takhle? Co se na mě tak divně koukáš? Co jsem ti udělal? Jo, budeme se tady s nima maskovat, tak jdem. Dobrý den. Dobře, zdráme. Je nám moc líto. Nebo my. Ale prostě zabijem toho střelce. My tady tak sere dneska už, ale... Nahoru. Ježíš, co to robíš? Asasín, ne. Tady. Jaj. Co je? Jste to věděli? Ježíš, kdo se tady chodí? Aha. Jsem nějak nepočel, jsem měl nevědět, že to mi... Jsem moc kolegu. Tyvo, se to nějak baví. Proč jsi nespadl? Dobře, ježišmarja, co ta pistola dělá? Tak pojď. Ježiš, au. Já už bych to asi ukončil. Já zase chci, abyste se do 30 minut to dáme. Což je za chvilku. Protože já chci, abyste se na to mohli co nejdřív podívat. I já už musím potom. Prostě se taky už těším, až se na to podívám. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like nebo odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Asasína tady krásně. Ne, já se loučím zrovna, nechci se taky rozloučit.
Asi už ne. Tak jo, čau.